Zdravím vás všechny. Dneska si probereme všechno, co je nové ve verzi 1.20.1.5 a máme tady hnedka první trailer, takže my můžeme na to. Já vám to prvně pustím bez mého komentování, pak si to znova sjedeme a řekneme si něco k tomu. Takže, mohli jste to vidět a my jdeme si to rozebrat. Pro mě se tady nic zajímavého nedělo, vidíme tady pár mobů, tady vidíme novej, tady, já nevím, jestli vidíte můj kurzor, ale tady vedle toho Steva nebo co to je, před Endermanem je nový typ krávy, zase, prostě tady jsou pár mobů. Tady jsou ty nové typy kráv, tohle nevím co je, nevím jestli tohle ve vesnici, jestli tohle přidají, bude to dobré. Tady máme nové rostliny, hej. Normálně rostliny jsou ve hře bez modů. Není tady něco schovaného? Třeba tady. Není tu nic schovaného. Slepice. Tady máme zase ty květiny. Máme to, co to prostě děláme vysvětlit. Tady nový typ krav, jak jsem říkal. Normální typ krav. A jo, a tady vidíme. Ve sněžném biomu, jak jde vidět, bude tady tento typ krávy, nová slepice a nové prase. V mírných biomech, jakože mírné teplo, kde, tak budou tyhle normální typy. Pak v poušti vidím tady 4-5 asi nových věcí. Je tady nový typ prasete, slepice a krávy. Můžeme tady vidět na kaktusech nějaké nové květiny, které si ukážeme ve hře. Pak tady vidíme hodně velbloudů. Co jsem slyšel? Že se velbloudi pavnou od verze 1.20.1.5 poušti už nejenom ve vesnicích, ale všude. Tady je můžeme vidět více a mám pocit, že to je pravda. Tady můžeme vidět ty květiny. A jo, a tady můžeme vidět mrtvou trávu, ano. Tady asi nějaký nový typ mrtvé trávy, kaktusy, armadillo tu je. Tady asi nic zajímavého neuvidíme. Tady vidíme nové efekty padání listí, nové květiny jenom. Tady vidíme všechno, co jsme si řekli. Tady nový bush, který za sebe, no ukážeme si ho ve hře, ale tento bush spawnuje se jenom v bažinách a za sebe jakože nechává vylítávat takové, no světlušky prostě. Tady máme normální z toho trail chamberu, jak se byl ten update. Jaké nové světla. Tady zblízka můžeme vidět ty květiny, co byly v té bažině. To jsou ty kytky. Vypadají pěkně na nějaké dekorace, budou fakt jako pěkné, užitečné. Určitě budu s nima stavět, ale nevím, jestli se jdou získat jakože nůžkama, ale měl by. Tady, nevím proč tady Enderman hází floss. Tady můžete vidět ty partikly světlušek, což už myslím, že světlušky jako mob byl někde v nějaké verzi odhalen, nebo jakože si myslel, že ho přidají, ale nepřidali, ale teďka si ho přidali jakože s tou kitkou, jestli mě chápete. A to je všechno pro tento trailer, my jdeme zakouknout na další trailer. Tady je to o nových shaderech, co budou v Minecraftu a nemusíte ani nic stahovat. Jdeme se na to kouknout. We have something a bit different that will first come to Bedrock in a few months. Jo, a jak jste mohli slyšet, tak půjde to prvně na Bedrock, pak na Jovu. And we can see it as the start of a new journey. And Jens and Jasper are here to talk more about it. Já jsem to přeskočil, takhle budou vypadat ty shadery
normálně, když je budete mít, nebo ne shadery, to jsou spíš vizuální. Vibrant Visuals is a visual upgrade of the Jsou takové, jakože klasické, jakože kdybyste si chtěli zanechat klasický Minecraft, ale z toho mít pár, jakože lepších světel a tak. game. Třeba tady, You see the sun shining through the trees, maybe behind the mountain, maybe through the clouds. It makes the game like have a really epic scale, and it's so much more interesting to explore. You might notice when you look at the blocks that light behaves a bit differently on the textures. This is because we have used a method that allows us to create extra textures for every texture, and this will enhance how the lighting behaves on the block. We have improved like all our emissive ještě jak tady vidíte tady toho spidera, vy nevidíte můj kurzor, ale ten spider má svítící oči, textures, so teďka to vidíte. stuff actually glows now, like spider eyes or enderman eyes. Nebo Enderman, tady vidíte laškev, což to světlo se mi na ní líbí. Líbí se mi, že to není až moc tmavé, až moc světle, to je pěkné, tyhle shadery takové, budu já se používat. The large cave A teďka ten mob, nový mob, který jmenuje se Happy Ghast. A my se ho jdem ukázat tady v Minecraft Live. Můžeme najít tady v Soul Sand biomu u těch koster. Ukážeme si to taky. pictures. But if you take a closer look, you might notice something you haven't seen before. It's a bit hard to tell from behind, but No. if you look from the Tady vidíte toho moba, co je, já nevím, jak se jmenuje, Dried Ghast, ano. A budete ho muset vzít do vody a nechat ho tam, myslím, že budete ho tam muset nechat přes 15 minut, aby se usušil a aby to mohli používat. side, you will see a sad face that you probably recognize. It's a dried ghast. Takže jestli se vám tohle video líbilo, zanechte tu like, odběr, budu za to moc rád a my se uvidíme u dalšího videa. Čau!